Dobře, takže zahájím dnešní prezentaci. Dobrý den ještě jednou. Vítám vás u prvního dílu webináře Kernun v praxi, kde si ukážeme základy konfigurace produktu Kernun Security Appliance v různých provozních režimech. Školení je připraveno na zhruba 20 minut a na konci pak bude prostor na dotazy. Konfigurace zařízení Kernun závisí na tom, jakým způsobem bude začleněn do infrastruktury vaší sítě. Prvním nejčastějším způsobem zapojení je router, kdy je Kernun centrálním bodem síťové ochrany a prochází přes něj veškerý provoz mezi interní sítí a internetem. A kromě bezpečnostních funkcí zde může administrátor řídit i uživatelský provoz. Další možností je režim proxy. V tomto režimu Kernun zpracovává pouze HTTPS požadavky uživatelů a ostatní provoz řeší jiné prvky síťové infrastruktury. Je to tedy server v interní síti v pozici aplikační proxy. Další z možností je režim bridge, kde přes Kernun prochází veškerý provoz mezi interní sítí a internetem, ale aplikují se na něj pouze bezpečnostní databáze, zatímco řízení uživatelského provozu se řeší na jiných síťových prvcích zákazníka. Tento způsob zapojení se používá pro zvýšení zabezpečení síťové infrastruktury bez nutnosti větších zásahů do aktuální topologie. Kernun Security Appliance se ovládá z WebGUI. Po přihlášení se zobrazí Kernun dashboard s přehledem nejdůležitějších informací. Ten dnes rozebírat nebudu a podíváme se rovnou na položky pro základní konfiguraci v menu, konkrétně na konfiguraci a ochranu. V menu konfigurace se nastavují všechny hodnoty a nastavení, které souvisí přímo se zařízením Kernun. V menu ochrana se konfigurují nastavení související s uživatelským provozem, jednak bezpečnostní funkce a také řízení uživatelského provozu. Pro ty z vás, kdo produkt Kernun ještě neznáte, zmíním, že konfigurační změny se neaplikují automaticky, ale až po stisku tlačítka aktivovat konfiguraci vpravo nahoře. Konfiguraci zařízení Kernun zahájíme v menu konfigurace, kde nastavíme základní síťování, IP adresy zařízení, výchozí bránu a DNS servery pro správné fungování Kernunu ve vaší síti podle provozního režimu. V dalších školeních probereme i ostatní poskytované služby, DNS server, DHCP server, VPNky a další. Dnes jen pro úplnost zmíním, že tyto konfigurační položky máme také k dispozici. A dostávám se k první ukázce. Konfigurace sítě zařízení Kernun. Kernun Security Appliance pro tuto prezentaci mám v režimu router, protože v tomto režimu je konfigurace nejvíce komplexní. O ostatních režimech ale budu průběžně hovořit také a vysvětlím, kde jsou odlišnosti v jejich konfiguraci. V režimu router mám v konfiguraci minimálně dva interfejsy. WAN pro přístup na internet, to je ten první, a LAN z interních sítí. Interních sítí může být více, mohou být buď to na fyzických interfejsech nebo na VLANových interfejsech. Případně lze definovat i bonding interface pro zvýšení přenosové rychlosti. Pardon. Mám tady připravenou takovou typickou konfiguraci z několika segmenty sítě. Povšimněte si štítku WAN LAN, který slouží jednak lepší orientaci admina v konfigurovaných sítích a také se na základě těchto štítků automaticky generují proměnné pro LAN a WAN sítě, používané pro definování pravidel uživatelského provozu. Tak kromě adresace interfejsu je potřeba nastavit resolvování, tedy DNS server pro překlad. Buď můžu použít servery získané od providera nebo nějaké veřejné servery, jako tu mám já, případně interní server ve vaší síti. Dalším důležitým bodem je nastavení výchozí brány na záložce směrování. Adresa musí být z rozsahu WAN rozhraní, takže v mém případě je potřeba, aby tady byla adresa
routeru pro WAN rozhraní. V případě, že v interní síti existují nějaké další sítě, které nejsou nakonfigurované přímo na interfejse kernelu, můžu je přidat do směrovací tabulky. Takže tady například mám třeba síť, pro kterou existuje router v interní síti s adresou. Můžu si k tomu napsat nějaký komentář, takže třeba, že to je Wi-Fi v jídelně. Takže takhle by vypadal směrovací záznam pro nějaké další sítě. A teď si ukážeme, jak vypadá konfigurace v režimu proxy. V režimu proxy mám pouze jeden interface, protože kernel v tomto případě je de facto počítač v interní síti a bude zpracovávat pouze HTTPS provoz. Takže vypnu interface, který tady nepatří. Ten interface, který tu zůstane, si označím jako WAN/LAN a nastavím samozřejmě zase DNS-ko. V tomto případě můžu nechat tyhle nebo interní sítě a v směrování musím zadat adresu výchozí brány pro ten LAN interface. Tím mám nachystaný konfiguraci síťování pro režim proxy. A teď si ukážeme, jak nastavit síťování pro režim bridge. Takže budu potřebovat dva interfejsy, z nichž vyrobím ten bridge. Tady si vyrobíme bridge. Tyto tři interfejsy nemají žádné IP adresy, čili budu potřebovat jednu IP adresu pro management a také proto, aby kernel měl přístup k aktualizacím provozních databází. Takže tady mám jeden interface, bude v interní síti, tady chybí, nad kterým interface je ten bridge. A samozřejmě musím nastavit správně resolvování a výchozí bránu, která v tomto případě je správně a ta routa tady nebude. Takže takhle bychom nastavili síťování pro režim bridge. Ještě jsem zmínila, že pokud nemáme k dispozici třetí interface, tak ta IP adresa pro management a aktualizace lze nastavit přímo na tom bridge. Takže vrátím původní konfiguraci, protože ji budu za chvíli ještě potřebovat v dalších ukázkách a můžeme pokračovat dále. Když mám nastavené síťování zařízení, tak dalším důležitým úkolem je zapnutí bezpečnostních funkcí kernelu. Klíčovou bezpečnostní funkcí je adaptivní firewall, který používá naší databázi nebezpečných IP adres, takzvaných zlých IP adres, a jeho úkolem je blokovat komunikaci s těmito adresami. Dále je k dispozici IPS a honeypot. Přepneme do ukázky k nastavení bezpečnostních funkcí. Že v menu ochrana začneme v položce adaptivní firewall, který zapneme. Nastavíme střední politiku, to je z našich zkušeností optimální hodnota. Rozhraní, na nichž se provádí detekce, můžeme ponechat výchozí stav všech na rozhraní, nebo je můžeme vyjmenovat s výjimkou, pokud používáme agregované rozhraní nebo bridge, tak tam je vhodné tuto službu definovat pouze na těchto interfejsech, aby nedocházelo k vícenásobnému logování. Ještě si všimněte položek blocklist a důvěryhodné adresy. Tady je možné explicitně zadat nějakou adresu, která pak bude blokována nebo povolená, bez ohledu na to, jestli je obsažená v adaptivní databázi.
Službu adaptivní firewall doporučuji zapnout vždy. To platí pro všechny 3 provozní režimy. Dále je možné zapnout službu IPS, tedy monitoring provozu na základě vzorků nebezpečných aktivit. To se používá ve velkých sítích, kde IPS provádí pouze detekci a zjištěné útoky předává do SIEMu k dalšímu zpracování. Další službou je honeypot. Tato služba má smysl pouze tam, kde máme režim router, protože poslouchá na veřejné IP adrese kernelu a nějakém vámi nepoužívaném portu, tady v ukázce mám port Telnet, port 23 TCP. Pokud útočník z internetu se zkusí na tento port připojit, je dočasně zablokován, zde je nastaveno 15 minut, a je zablokován nejenom pro ten port 23, ale i pro jakékoliv jiné pokusy o spojení na jakýchkoliv portech. Kromě okamžitého zablokování útočníka se informace o jeho zablokování automaticky posílá firmě Kernon, kde je přidána do databáze adaptivity a následně jsou před tímto útočníkem ochráněni i ostatní uživatelé produktů Kernon. Takže každý uživatel služby honeypot chrání nejen sebe, ale také komunitně pomáhá chránit i ostatní. Teď máme nakonfigurované síťování, máme zapnuté bezpečnostní funkce Kernonu a dostáváme se k nastavení uživatelského provozu, který se také konfiguruje v menu ochrana v komponentách stavový firewall, proxy, případně reverzní proxy. Uživatelský provoz začneme konfigurovat v menu stavový firewall. Tady upozorním, že v režimu proxy a v režimu bridge není potřeba ve stavovém firewallu nic nastavovat, tedy ponecháme konfiguraci ve výchozím stavu. Takže teď budu hovořit o nastavení pouze pro režim router. Na začátku je potřeba říct, že pravidla se vyhodnocují v pořadí, jak jsou zadána, od zhora dolů. A pokud jsou splněny vstupní podmínky pravidla, provede se příslušná akce, povolení, zakázání, přesměrování a další pravidla se již nevyhodnocují. Když se podívám na seznam pravidel, vidíme, že ve výchozím nastavení je webový provoz předáván ke zpracování komponentě proxy. To jsou tady tato 2 pravidla nahoře. A komponenta proxy pak může dále to řídit na základě IP adres či názvu serveru, případně s využitím databáze ClearWebu. Níže vidíme, že je také povolen provoz mezi interními sítěmi a provoz interních sítí do internetu bez omezení. Pokud nám výchozí nastavení nevyhovuje, doporučuji výchozí pravidla vypnout a nahradit je vlastními pravidly. S výhodou můžu použít funkce skopírovat pravidlo a tuto kopii pak jen upravit. Tady v tom hamburgerovém menu je možnost kopírovat. Je důležité mít na paměti, že povolen je pouze provoz, který je zpracován některým pravidlem ve stavovém firewallu. Takže pravidla pro webový provoz jsou v seznamu výchozích pravidel hned na začátku, aby se tento provoz přesměroval na proxy dříve, než ho zpracují jiná pravidla. Stává se, že potřebujeme určitý provoz na portech 80 nebo 443 povolit bez proxy. Typicky jsou to servery některých účetních softwarů. V tom případě si vyrobíme kopii pravidel pro webový provoz a před tato vlastní pravidla předřadíme vlastní výjimku. Já už tady mám přednachystané taková pravidla, takže vypnu ty výchozí pravidla, zapnu si úplně stejná vlastní pravidla a před nimi můžu vložit tu výjimku pro nějaký účetnický server. Pro ostatní provoz, kromě HTTPS, jsou výchozí pravidla ve bloku vestavěných pravidel na konci seznamu. Vyrobíme si kopii a tu pak upravíme podle potřeby. Já jsem si tu na ukázku připravila několik typických pravidel, takže vypnu ty výchozí pravidla a zapnu vlastní pravidla. Tohle je třeba pravidlo z interní sítě, je povolen provoz do Wi-Fi sítě. V některých
konfiguracích sítě, kde mám nějaké routované segmenty, APčka, Wi-Fi nebo něco podobného, tak je potřeba povolit i provoz, který je v rámci interní sítě, ale je routován přes kernel takovým pravidlem, jako je tady internal. A pravidla do internetu. Tady mám třeba takovou typickou konfiguraci, takže z všech LAN sítí do všeho kromě LAN sítí, tady si povšimněte toho vykřičníku, což znamená negaci, čili tady takové pravidlo znamená, že je to přístup z interních sítí do jakýchkoliv sítí, kromě tady těch dvou, tedy včetně internetu. Toto pravidlo konkrétně je na port SMTP a na začátku je vidět, že to pravidlo ten provoz zakazuje. Další pravidlo je zase z interních sítí do internetu na 3 konkrétní vyjmenované porty, je to IMAPS, POP3S, SMTPS. Podobně by se vytvořily pravidla pro další vyjmenované porty. Pokud nechci provoz řídit až tak striktně, mohu toto pravidlo vypnout a nahradit ho pravidlem bez omezení portů. Tady si ještě povšimněte té ikonky masky. Je to jako maskaráde, překlad zdrojové adresy nutné pro fungování v internetu. Mezi pravidla můžeme vkládat hlavičky pro lepší přehlednost zápisu. Mám 3 vlastní pravidla, 3 vlastní hlavičky. A to je ke stavovému firewallu všechno. A poslední komponentou, kterou si dnes probereme, je HTTP proxy. Tato komponenta zpracovává webový provoz s použitím databáze ClearWebu, o kterém jsem se už zmínila. ClearWeb je naše vlastní databáze názvů webů a k ním přiřazených kategorií podle obsahu. Letos plánujeme zjednodušení seznamu kategorií z důvodu zlepšení přehlednosti, takže nastavování pravidel bude brzy uživatelsky přívětivější a přehlednější. Tady upozorním, že použití komponenty proxy se týká v prvé řadě režimu proxy a dále režimu router, pokud jsou aktivní pravidla pro předávání HTTP provozu ze stavového firewallu, a nebo pokud je využíván netransparentní režim proxy. Naopak v režimu bridge je vhodné tuto komponentu úplně vypnout. Takže v konfiguraci proxy zahájíme v menu proxy profily. V horní části stránky vidíme síťový socket proxy. Ten se využívá pro tzv. Netransparentní režim proxy, kde klienti v interní síti mají proxy zadanou v prohlížeči, obvykle politikou Active Directory nebo pomocí VPAD souboru. Toto nastavení se používá vždy v režimu proxy a volitelně je možno i v režimu router, zvláště tam, kde chceme použít autentizaci na proxy. Pokud v interní síti režim netransparentní proxy nepoužíváte, je možno socket vypnout a proxy bude zpracovávat pouze transparentní provoz, tedy požadavky klientů, které jsou předávány pravidly stavového firewallu, jak jsem se zmínila před chvílí. Ve spodní polovině stránky v sekci pravidel vidíte, že ve výchozím stavu je povolen veškerý webový provoz pravidlem Default Rule. Osobně doporučuji výchozí pravidlo přepnout na zakázat a nastavit si vlastní pravidla pro řízení webového provozu. Na výběr máme 3 druhy pravidel: povolovací, zakazovací a podle kategorie, a jejich použití si teď ukážeme. Opět zde platí, že pravidla se vyhodnocují v pořadí, jak jsou zadána od shora dolů. A pokud jsou splněny vstupní podmínky pravidla, provede se příslušná akce povolení zakázání a další pravidla se již nevyhodnocují. Já jsem si tady připravila nějaká pravidla a teď si o nich povíme. Takže první je povolovací pravidlo. Vstupní podmínky uživatel a skupina se nevyplňují, ty se používají při zapnuté autentizaci na proxy, kterou si probereme v některém dalších dílů tohoto webináře. Takže tady zadám adresu sítě klientů.
pro které má toto pravidlo platit, a cílový server. Pravidlo povoluje přístup na tento server bez ohledu na to, v jaké je kategorii. Druhé je také povolovací pravidlo. Zase zadám adresu sítě klientů, pro které má toto pravidlo platit, a vyberu ze seznamu kategorií ty, které se mají v tomto pravidle povolit. Zase už to mám předpřipravené, takže toto pravidlo povoluje kategorie označené zeleným puntíkem. Pokud klient požaduje přístup na server, který není v žádné z povolených kategorií, tak toto pravidlo neuspěje a požadavek se vyhodnocuje v dalších pravidlech, případně až v posledním pravidle default rule. Pokud klient požaduje přístup na server v povolené kategorii, tak mu to proxy tímto pravidlem povolí. Třetí zakazovací pravidlo, které naopak zakazuje přístup na některé kategorie nebo webové servery. Obvykle se to používá pro blokování tzv. Škaredých kategorií typu porno, hacking, phishing, extremismus a podobně. Opět zadám adresu sítě klientů, pro které má toto pravidlo platit. Případně, když ji nevyplním, tak bude platit pro jakoukoliv adresu klienta, a vyberu ze seznamu kategorií ty, které se mají v tomto pravidle blokovat. Takže v této ukázce blokuji 3 kategorie označené tady na začátku. Pokud znáte produkt Kernel Clearweb, tak tato 3 pravidla odpovídají výjimkám z profilů v KCVčku. A posledním typem pravidla, které si dnes ukážeme, je pravidlo podle kategorií, tedy takové all-in-one pravidlo. Pokud znáte Kernel Clearweb, tak toto pravidlo odpovídá profilu v KCVčku. Takže vyberu typ pravidla podle kategorie, zadám adresu sítě klientů, pro které má toto pravidlo platit, a v seznamu kategorií označím, které kategorie se mají povolit a které se mají zakázat. Pokud požadavek klienta přichází ze sítě zadané v tomto pravidle, je povolen nebo zakázán na základě zjištěné kategorie. Jinak stejně jako u stavového firewallu lze pravidla členit do logických celků pomocí hlaviček. Tady mám hlavičku jen jednu, vlastní pravidla. No a tím jsme se dostali do úplného závěru této prezentace, takže zatím děkuji za pozornost a teď tu máme prostor pro případné dotazy. Protože tohle je z dnešního programu všechno a témata, na které se dnes nedostalo, probereme v dalších dílech webináře Kernel v praxi. Ještě zmíním, že z dnešního webináře zpracujeme video, které bude k dispozici na našem YouTube.